Dobrý den, jmenuji se Michal Křístek, pracuji v realitní kanceláři Remax Deluxe a rád bych vám představil krásný třípokojový byt tady v Mikulově na ulici Piaristu. Byt se nachází v domě za mnou. Prosím, můžeme se jít podívat. Vcházíme do předsíně, na jejíž konci je praktický úložný prostor, který se hodí na všechno, co nechceme, aby bylo v bytě vidět a nepřekáželo. Po pravé straně máme obývací pokoj, který je prostorný, s výhledem do ulice. Z obývacího pokoje vstupujeme po levé straně předsíně do kuchyně. Kuchyně je kuchyňská linka s vestavěnými spotřebiči, která v bytě zůstává. Z kuchyně je výhled do zahrady, kde jste mě vlastně viděli na samém začátku naší prohlídky. Zahrada je výborná, dá se na ní trávit volný čas grilováním, posezením, no prostě jen tak relaxem. Vedle kuchyně se nachází prostorná koupelna, která má plynový kotel pro vytápění celého bytu, včetně ohřevu vody. Koupelna je dostatečně prostorná, takže se sem vešla krásná rohová vana, umyvadlo, dokonce i pračka. Vedle koupelny je samostatná toaleta. Vedle obývacího pokoje se nachází druhý, původně dětský pokoj, ale jeho budoucí využití je samozřejmě plně na vás. A poslední, třetí pokoj se nachází blízko vchodových dveří, což je výborná poloha například pro pracovnu, ale samozřejmě opět využití na každém z vás. Pokud se vám jedno prohlídka líbila, rád vám byt osobně ukážu. Těším se na setkání s vámi.